Čus lidi, vítám vás u nového videa konečně ze hry Adventure Worlds neboli AQV. Dneska v sobotu bylo vlastně, dneska vám ukážu, co bylo v sobotu, to byl mega update. Jen si tady tak něco kliknu, tak v sobotu byl mega update, který se nazývá Talk like a Pirate, to znamená mluvte jako pirát, nebo prostě chovejte se jako pirát. A už můžete vidět, že mám na sobě speciální itemy, které jsou k dostání vlastně díky tomu updateu. Tady ve videu jsem do videa jsem pozval mého kamaráda z guildy, což je taky novinka, že jsem v guildě. Píše mi, že jsem se změnil, protože to mám kvůli updateu. OK, takže my si ukážeme, co tohle update přináší. Takže abyste všechno tohle získali, musíte jít na tuhle lokace. Samozřejmě naleznete je hned v menu. Tady stěšíme trochu hudbu. Tak. Naleznete je tady v menu. Midnight Sea World. Stačí tady splnit tyhle questíky. Potom půjdete dál. Tady jinc, takhle. Furt dál. Pořád půjdete takhle. Tady můžete plesknout tyhle prasata. Furt půjdete také dál. Pořád dál. Tak, až dorazíte sem. Tady zase splníte questíky a potom, když to všechno splníte, nechci do grupy, tedy točím. Tak, potom, když to všechno splníte, tak půjdete na samou jakoby taky Midnight, ale nevím, proč píšu to stejné číslo. Taky Midnight, ale ne Midnight Crown, ale Midnight War. A tady je lokace, na to skipnem. Tady se zdá, že to je to samý, ale není, protože tady dostáváte ty itemy, OK. Nepodařilo se mi získat snad žádný z těchto itemů. Ani od toho druhého, do té druhé postavy. Nevím proč, prostě mi to nespadlo. Všem to padlo a mně ještě ne. Takže určitě budu někdy farmit, ale stačí, když budete prostě tady farmit tady ty piráty. Pak vám ještě ukážu, tady jsou tyhle prostě, to jsou tyhle bílý a pak jsou tu černý. A tady budou, jo. No a když je tyhle budete farmit prostě, tak vám z nich napadají tyhle věci, co mám teď na sobě. OK? Spadne vám tenhle vlk a celý tohle brnění, který si můžeme ukázat. Takže máme meč, který se nazývá, který vypadá docela jako hezky, se líbí. Tohle je můj základní meč, který používám na hru. Pak samozřejmě třída Pirate. Už dřív jsem měl Classic Pirate, ale teď už mám Pirate díky tomu updateu. Takže ten si představíme třeba zítra, jak získat tohle pirate. Dneska vám ukážu tohleto a příště vám ukážu třeba zítra, jak získat pirata, tu klásu piráta a taky, jakoby co se týče přidali nový tý, námořní čapky, takže to vám ukážu taky. A to bude zítra asi. Dneska jenom ukážu tohle update a zítra ukážu ten zbytek, což bude vlastně jak získat tuhle klásu toho piráta, když nechcete už klasy piráta. Je to lepší a pak vám ukážu ty čapky zítra, OK. Potom máte tady to brnění, což se mi velice líbí, pak čapku, pak tady, že jako meč na záda a vlk, OK. No a příště vám teda můžu si ukázat, kde se dá získat ten pirát, to vám ukážu rovnou, nahned. Ten se dá získat, držte chvíličku, jen to napíšu, tady. Ježíš. Maria. Jo, ale tak se mi to napojí, OK, nice. I když tam bylo na konci č, nebylo tam číslo. OK, takže jsme v jedničce, takže tady jsou lidi, to nevadí. Tady nějaký týpek má stejný meč, Heisel si nějaký. Tady splníte ty questy a tady vidíte New Pirate Class. A my si vlastně zítra ukážeme, jak to získat, abyste měli prostě piráta. Normálního, ne, klasik. Okay.
Pak je vlastně díky tomu updateu je tady otevřena ještě jedna lokace, kterou se taky ukážeme. OK. Tady je ten stejný týpek. Zase plníte questy. Nejdřív splníte na tamtý lokaci Blazebird a pak jdete sem na Mana Cannon. Vidíte, že ty questy dva jsou tady stejný na získání ty jakoby klásy, ale potom tady ty questy jsou už jiný. OK, a musíte vlastně nejdřív splnit ty questy na Blazebird a pak to mít tady na tom Mana Cannon. Update se mi mega líbil, protože jak vidíte je úplně epické jak prase. Nejen, že přidává nový itemy, luxusní, ale ty čapky, které uvidíte zítra, rozhodně doporučuje je získat, protože jakmile nezískáte, tak už nezískáte nikdy, OK? Protože budou vždycky nové čapky, OK? Nedají se získat ty čapky, co už byly, OK? Dají se získat jenom ty, co budou teď, ale ty, co... Takže, abych vám to vysvětlil. Teď tam jsou čapky a musíte je získat, než zase skončí ten update, OK? To bude příští sobotu. Teda tuhle sobotu, to bude nový update, takže to skončí. Dneska je středa, máte ještě tak, máte raz, dva, čtyři dny. Takže, nebo ne, tři vlastně, protože sobotu už je ten update hotový, takže 3 dny do pátka byste to všechno získali, co mám já, OK? A když to všechno získáte, tak pak vlastně můžete dát do banky a tam vám to prostě vydrží, OK? Takže doporučuju to. A zítra si ty šepky ukážeme, protože já nechci tady zase zabírat s tím, jenom prostě se vám chtěl udělat dneska rychlý videjko na ten update, bych vám ukázal, jak je to epický. A co bylo novýho. A zítra vám ukážu jenom ty itemy, prostě ty čapky a jak získat toho piráta, tu klásu. OK? Takže já si myslím, že pro tohle video to bude všecko. Mějte se hezky a těšte se na zítřejší video, užijte si života. Hezky, choďte do školy, mějte se, čus!